Zdravím vás, jmenuji se Dan a dneska budu vaším svatebním rádcem, teda aspoň co se týče svatebních darů. Pojďme si ukázat, jak využít Tomikup k tvorbě online svatebního wishlistu. Tak, jdeme na věc. Základ je, že vstoupíme do sekce Má přání. Zde na vás čeká už předpřipravený seznam Má obecná přání. Ten zatím nechte být a nechte si ho na svá přání k narozeninám nebo k Vánocům. My si na svatbu vytvoříme speciální nový seznam, který můžeme libovolně pomenovat a vytvoříme ho buď to tady odkazem v levém menu nebo dole pod seznamem. Tak, pomenujeme ho třeba svatba Evy a Vaška. Tak, do popisku seznamu můžete vložit jakýkoliv vzkaz pro svatebčany. Například, že vlastně vůbec nic nepotřebujete a hlavně, že přijdou, anebo docela zásadnější informace, číslo účtu, kam mohou v případě zájmu přispět na vaši svatbu. Já vám ho tady určitě předvyplním a no dobře, dejte si tam vlastní číslo. Tak, tentokrát já nebudu nic vyplňovat a dám rovnou přidat. Tím se nám vytvoří nový seznam a my už kliknutím tady na první řádek můžeme přidávat svá přání. Tak co by se tak novou manželům určitě hodilo? Jistě nějaké nádobí. Napíšeme nádobí. Když dám Enter, tak mám možnost ještě připojit nějaký detail, detailní popis. To znamená, upřesním, že se mi jedná o kompletní sadu, protože jsme spolu doteď nežili určitě, že? A protože nemáme vůbec nic na začátku. Když mám nějakou konkrétní představu o tom dárku, tak můžu vložit odkaz. Když vložím odkaz, tak mám jistotu, že dostanu přesně to, po čem toužím, a aby ten seznam vypadal ještě trošku hezčeji a emotivněji, tak doporučuji sem doplnit i obrázky kliknutím na ten prostor obrázku. Pokud jste vyplnili už nějaký odkaz, tak vám to tady i nabídne nějaké obrázky přímo z toho webu, kam směřuje ten odkaz. Tak seznam máme hotový a je na čase ho odsdílet svatebčanům. U každého seznamu vždycky najdete takhle ozubené kolečko, tak na tuhle ikonku klikneme a tady najdete adresu tohoto seznamu. Jednoduše ji skopírujete a teď ji můžete rozeslat mailem, vložit na svou facebookovou událost nebo na svůj svatební web. A jak ten seznam uvidí vaši svatebčané, to si ukážeme teď. Vidíte, že tady mají možnost zarezervovat dárky, to znamená, žádný nedostanete dvakrát. Ten seznam není úplně nejkrásnější, že ne? Zkusíme ho trošku potunit a to tím, že tady změníme grafiku sdíleného seznamu a zvolíme motiv svatba. To znamená, ten motiv vypadá takto, takže teď, když ty změny uložím a podíváme se znovu, jak pod tím odkazem svatebčané seznam uvidí, tak vidíte, že je to mnohem hezčí. Tak to je asi všechno, co jsem vám chtěl k svatebním seznamům říct. Doufám, že se vám to Tomikup líbí a kdybyste měli jakékoliv dotazy nebo nápady na zlepšení, neváhejte napsat, protože jenom díky vaší zpětné vazbě můžu Tomikup neustále zlepšovat. Přeji dokonalou svatbu.